Co kdybych vám řekl, že na území Německé spolkové republiky žije slovanský národ, se kterým jsme byli již od dávných časů propojeni a přesto o něm dnes většina z nás ani neví. O lužických Srbech je první zmínka ve Fredegarově kronice z přelomu 6. a 7. století. Píše se, též Derván, vévoda Srbů, kteří byli z národnosti Slovanů a již jednou se kdysi přiklonili ke království Franků, dal se se svými lidmi pod ochranu království Sámova. Je tedy zřejmé, že již od dob prvního slovanského státu jsme měli velmi blízké vztahy s lužickými Srby. Srbové nebyli nějakou výjimkou, ono vlastně celé východní Německo bylo obýváno slovanskými kmeny. Postupně avšak moc Slovanů upadala a v 10. století je území Lužice dobyto východofrankskou říší, která se později vyvine ve Svatou říši římskou, jejíž součástí budou i české země. Od této doby je tak Lužice poněmčována až do století 14. Za vlády Karla IV. Byla svatbou s Anou Svidnickou ke koruně české připojena právě Lužice. Kromě Lužice koruna česká vlastnila také Slezsko a Braniborsko. Takže by se dalo říct, že jsme jednu dobu vlastnili Berlín. Srbové tak žili v našem území a právě v této době dochází k posílení srbské slovanské identity. Také za pomoci vlivu češtiny, která je stále vidět i v současné lužické srbštině, například používáním háčků. A také dochází k výstavbě nových správních i náboženských budov. I když měli Lužice českého správce, zbytek vyšší vrstvy stále mluvil německy. A tak nerovnost Slovanů s Němci stále přetrvávala. Němčina byla totiž považována za kulturně vyspělejší a tak bylo zákonem zakázáno mluvit slovanským jazykem ve městě. Slované tak byli z měst postupně vyhoštěni na venkov, podobně jako u nás. I když to byli oni, kdo tato města založil. 300 let tak Lužice patřila české koruně, až do roku 1635, kdy byla Lužice přenechána Sasku Ferdinandem II. Habsburským. Po napoleonských válkách připadla část Lužice společně se Slezskem Prusku a započala další vlna germanizace. Odhaduje se, že do konce století počet mluvících lužickou srbštinou klesl ze 150 tisíc na 80 tisíc. Jiskra naděje zazářila až po první světové válce, kdy na konferenci ve Versailles zazněla i myšlenka toho, že by Lužice mohla připadnout Československu. Jednalo se avšak o velmi nepraktickou představu, jelikož nejen, že celé české pohraničí bylo osídleno Němci, ale i samotná Lužice byla odseknuta německým obyvatelstvem. Jednalo by se tak o enklávu Slovanů v moři Němců, a tak byl celý tento návrh tak nějak ponechán bez povšimnutí. Následovala druhá světová válka, NSDAP zakázala srbštinu a poslala do koncentračních táborů učitele. A srbští muži byli nuceni nasazení v německém Wehrmachtu. Po druhé světové válce bylo vítěznými mocnostmi rozhodnuto o nových hranicích. Bývalá německá území připadla Polsku, včetně části Lužic. Polsko se avšak nezaobíralo německými Slovany a zkrátka vyhnalo úplně všechny německé občany a následně území kolonizovalo Poláky ze Sověty anektovaného východu. Část lužických Srbů znovu zkusila usilovat o připojení do Československa, avšak Praha byla v té době zaneprázdněna vysídlením Němců z pohraničí a následnou kolonizací. A tak se lužičtí Srbové znovu stávají součástí dalšího, tentokrát východního Německa, známého jako DDR. Ačkoliv dostali Srbové na papíře určitý typ autonomie, jakožto i dvojjazyčné názvy měst, jejich vesnická identita utrpěla rozsáhlou industrializací, díky které byly stovky srbských vesnic vylidněny a začleněny do širšího kolektivu, kde samozřejmě ztratili svou unikátní identitu. Po sjednocení Německa se situace nezlepšila a o to více jsou školy v srbských vesnicích zavírány z důvodu nedostatku žáků či financí, odkud jsou následně začleněni do širšího německého kolektivu. Lužice je správně rozdělena mezi Braniborsko a Sasko, a ačkoliv jsou práva lužických Srbů zapsána do saské ústavy, ono rozdělení Lužice na dva správní celky zajišťuje, že nikdy nevznikne jednotný autonomní celek lužických Srbů, který by si mohl prosadit své zájmy. Genom lužických Srbů je na státní úrovni sice podobnější Polákům a nám než západním Němcům, ale čistě v oblasti východního Německa by logicky zapadli mezi ostatní, jelikož z velké části jsou okolní Němci také poněmčení Slované. U Srbů dosahuje zastoupení haploskupiny R1a 65%. Naproti tomu například u balkánských Srbů dosahuje pouze 15%. Lze tedy vyvodit, že lužičtí Srbové buď pouze nesou stejné jméno, anebo se jednalo o malou vládnoucí skupinu, která slovanský jazyk zanesla na Balkán. Jazyk lužických Srbů stejně jako genetika je nejpodobnější češtině a polštině. Specialitkou jsou dvojná čísla, tedy že se slovo skloňuje více způsoby než dvěma na základě množství.
Například jedna ruka, dvě ruce, stejně jako v češtině, ale potom tři a čtyři rukim a pět a více rukou. Tak to vypadá srbská abeceda, ve které se dokonce nachází písmenko ř. Hlavním rozdílem je, že dvojité V se vyslovuje jako U. A R není naše klasické R, ale to německé H. Lužická srbština je rozdělena na hornolužickou a dolnolužickou, s tím, že ta dolní je na severu a horní na jihu. Rozdíly jsou například v tom, že v horní Lužici říkají H, zatímco v dolní G. Oheň, voheň, vogeň. Takže by se dalo říct, že horní srbština je podobnější češtině, zatímco ta dolní polštině. Příklad lužické srbštiny. Vůlke okresné město Budyšin. Velké okresní město Budyšin. Dá se tomu rozumět, pokud to člověk hnedka nevzdá. Srbové mají svou vlastní vlajku složenou ze tří slovanských barev. Modré, červené a bílé. Což je přesně naopak, jako to má naše trikolóra. Hymna Srbů se jmenuje Rjana Lužica, tedy krásná Lužice. Lužičtí Srbové mají spoustu stejných tradičních zvyků jako my. Například pálení čarodějnic nebo zdobení velikonočních vajec. Lužičtí Srbové mají také svoje kroje. A dokonce každý region má svůj specifický kroj, na což jsou Srbové velmi pyšní. Speciální tradicí je velikonoční jízda. Tento zvyk má kořeny už v předkřesťanské době. V magickém kruhu objížděli zemědělci plužinu vesnice, aby uchránili mladou sedbu před zlými bytostmi. V křesťanské době se velikonoční jízda, německy Ostreiten, změnila v procesí několika stovek jezdců na koních. V současnosti jezdí asi 1700 jezdců, pět procesí se odehrává v Lužici a dvě v Česku, jedna ve městě Mikulášovice a druhá ve vesnici Lukavec. Martin Luther řekl, že Bibli do srbštiny nemá cenu překládat, že za 50 let už nebude. Dnes i po tisíci let germanizace stále existuje kolem 30 tisíc mluvících lužickou srbštinou. S nejasnou budoucností a však s vírou, že se jim jednou podaří dosáhnout všech jejich národních a kulturních zájmů. Jednota je jediná cesta kupředu. Jednota a obnova jazyka. Dokud jazyk existuje, tak dlouho budou existovat i lužičtí Srbové. Jestli byste mě chtěli podpořit, v popisku najdete Patreon, nebo můžete na YouTube poslat super díky, popřípadě se mnou můžete podiskutovat na Discordu.